Za mnou stojí BMW 330D generace F30 a pokud se čistě náhodou někdo z vás poslední dobou díval na inzeráty, tak jste si určitě všimli, jak tahle auta jsou překvapivě levná. Se čtyřválcem vám totiž občas stačí i něco málo přes 200 000 korun a to je trošku divný, ne? Ještě než se ale podíváme na to, kde vězí zakopaný pes a taky na naší hnědou trojku, chtěl bych vám, přátelé, kteří sledujete můj kanál, poděkovat. Dokazujete mi totiž, že vám moje práce není lhostejná a motivujete mě, abych pro vás tvořil další a další videa. Děkuju moc. Generace F30 spatřila světlo světa v roce 2011 a svým odklonem od tradičních hodnot značky okamžitě způsobila rozruch. Musím se přiznat, že ani já jsem designu zvlášť přední části moc neporozuměl. Po letech se ale člověku auto trochu okouká a jeho design si takzvaně sedne. A dnes, zvlášť v testované edici Luxury, mi trojka svým konzervativním pojetím připomíná éru tolik milovaných 39. Vždyť jednu mám konec konců i doma. A to byla auta. Pokud s bavoráky jezdíte, cítíte se na palubě F30 hned jako doma. Rozvržení palubní desky, grafika infotainmentu, pozice za volantem, který si můžete dát krásně blízko k sobě, nebo přední sedačky, mimochodem tady v F30 jsou dobré už i ty základní, takže nepotřebujete zas až tak nutně sportovní sedadla, to všechno je velice dobré. Jenomže zpracování, já nedávno jsem prodával svoji moc milou E91, byl to po facelift, a přestože měla přes 200 000 najeto, tak v ní vůbec nic nevrzalo. Tady se 180 000 vůbec se nedivím, že v případech, kdy tahle auta jezdila jako firemní a nejsou ani zdaleka tak opečovávaná jako trojka v našem případě, může F30 leckomu už připadat jako stočená popelnice. Prošoupaná tlačítka či snad drolící se volant, v minulosti u BMW nemyslitelné. Dnes krutá realita. A slavné to bohužel není ani s motory. Pokud chcete mít klid na čtyřválce, v tomhle autě jednou provždy zapomeňte. Alespoň tedy do roku 2015, kdy přišel facelift, pak byly například poruchové rozvody u motoru N47 zesíleny a motor už tolik netrápí ani problémy se zakarbonováním. U čtyřválců s vyšším nájezdem pak samozřejmě odcházejí turbodmychadla, což platí jak pro naftu, tak pro benzín. Celkově pak motory v generaci F30 trpí vlivem přetažených servisních intervalů na zakarbonování, z čehož pramení problémy s rozstaveným sáním, kde se vlivem nánosů usazenin tvoří enormní teplo, odcházejí EGR ventily a při vyšších nájezdech se vlivem 30 000 výměnného intervalu pomalu objevují i vydřená ložiska na klice či podobná zvěrstva. No, na to jsme dřív u BMW zkrátka zvyklí nebyli, co říkáte? A bohužel stále nekončíme. Zazlobit dokáže také pohon X-Drive, který je v posledních letech velmi moderní a prodejci vám ho do nového auta tak rádi nadělili. Jenomže kovový unašeč, který se šroubuje na kardan a přes který je síla přenášena na zadní kola, do počase také může vzdát. Výsledek? Chrastivý kovový zvuk z prostoru od převodovky a nepojízdné auto. Naštěstí unašeč se dá objednat zvlášť a jeho výměna stojí i s prací v BMW do zhruba 10 000 korun. No a co převodovky? Manuální skříně jsou většinou v pohodě a samozřejmě záleží, kdo a jak s nimi jezdil. Pokud máte auto, které jezdilo ve městě, zkontroloval bych dvoumotu, maximálně spojku, která ze začátku může jemně prokluzovat, což poznáte tak, že když prokluzuje, tak vám auto dost skokově ubere výkon, protože to pozná. No a automatické převodovky v tomto voze patří do dneška pořád i po 9 letech téměř na špičku, nebo vlastně pořád úplně na špičku. 8stupňové ZF je výborné, řadí skvěle, řadí plynule a ve sportovním režimu je dokonce tak rychlé, že by si ho většina motoristů s klidným svědomím spletla s dvouspojkou okamžitě. Jenomže soudruzi v Mnichově jaksi zapomněli, že v převodovce je také olej, který postupem času degraduje. Podle BMW je zkrátka doživotní. Co to znamená pro vás? Pokud potkáte auto, u kterého 250 000 km nikdo nevyměnil olej v převodovce, počítejte s tím, že ji za chvíli vyhodíte. S nevýhodami pomalu končíme, ale ještě se zastavím u podvozku. Největší slabiny generace F30. Nová auta nejezdila špatně.
Měla sice nepříjemně tuhé runflatové pneumatiky a charakteristicky umělé řízení, které když člověk nezná, tak opravdu znejistí. Samotný podvozek a celkově dotáčivý charakter vozu ale špatný nebyl. Jenomže olejové silentbloky podvozku se po čase vymačkají a auto celé pocitově vysloveně ani ne vyměkne, ale já to řeknu normálně vykydne, prostě nedá se vůbec řídit. Na dálnici to třeba nepoznáte, úplně v klidu, sjedete z dálnice na rozhoupanou okresku a rozplizlé BMW honíte po celé silnici, protože se fakt s ním nedá vůbec svíst, vůbec to není bavorák, je to opravdu najednou škaredý auto na řízení. Řešením je samozřejmě najít verzi s M-kovým podvozkem ve verzích M Sport Standard, nebo se dalo najít občas, že si někdo za M-kový podvozek do obyčejných vozů připlatil, a nebo pozor, je tady řešení najít auto s integrovaným tažným zařízením. I pro tyhle verze si totiž BMW zřejmě vědomo nedostatků svého řešení připravilo zesílený podvozek. A jak jezdí naše auto? Jasně, není v paketu M-Sport, ale kombinace pohonu pouze zadních kol a tohohle fantastického šestiválce je dokonale návyková. Ať mi nikdo netvrdí, že tohle není pravý bavorák. V zatáčkách má nádherně přilepenou přední část, přilepenou přední nápravu. Vždycky máte dostatek gripu, auto se nezačne hrnout. Najedete do zatáčky, utáhnete oblouk, cítíte, jak vyvážená hmotnost auta pracuje krásně po silnici na všech 4 gumách, není přetížený předek, není přetížený zadek. V půlce zatáčky naložíte, krásně to vyjede po těch zadních kolech ze zatáčky. Ježiš, ať mi nikdo netvrdí, že F30 není bavorák. V téhle specifikaci rozhodně ano. 3 vykřičníky. A víte, co je na tom všem nejlepší? No jasně, ta spotřeba. Dlouhodobě mi tady svítí 6.2. Opravdu rychle, mimochodem, a že tohle auto opravdu umí jezdit rychle, jezdíte za 8. Když chcete, jedete pomalu, jedete za 5. To asi není úplně špatný v sedanu střední třídy se zrychlením pod 6 vteřin na 100 km za hodinu. Co říkáte? Mázlik. Takže abychom si to nějak shrnuli. Osobně bych generaci F30 asi rozdělil na 2 základní tábory. Na mainstreamovou 4válcovou variantu obyčejných spotřebních jezdících Pixel, které na trhu ojetin dnes už vážně konkurují. Jo, je mi blbý to říct, levným značkám typu Hyundai, Ford, Opel, Škoda, Škoda, ta je docela předražená na trhu ojetin a tak dál. No a na pořádná BMW se 6válcovými srdíčky a pohonem pouze zadních kol. A to jsou ještě pořád ta správná auta. Takže pokud nad nějakým takovým autem přemýšlíte, náhodou jste ho našli, radím vám moc dlouho neváhat. Těchto aut už moc nebude. Tak příště čau.